Shukaku. Sarado, dlouho jsme se neviděli osobně. Kurama mi předal zprávu, že se chceš sejít, tak jsem tady. A co jde? Jak jsi se měla celé ty roky? Potom, co jsi se dostala zpátky samozřejmě. Pojď, můj domov je kousek odsud. Dáme si saké, pokecáme. Ráda bych ti ovšem pověděla, ale teď na to není čas. Objevil se tu Otsutsuki. Plánuje pozbírat všechny ocesaté démony, zasadit ten jejich prokletý strom a vysát čakru z našeho světa. Stopuje tě. Cítím, jak se blíží. Ale našla jsem pro nás místo, pro všechny démony. Skryla jej před ním. Tam můžeme přečkat bezpečí. Kurama tam už na nás čeká. Budeme se mít dobře a Otsutsuki nás nenajde. Půjdeš se mnou? Sarado, oceňuji tvoji snahu a díky za nabídku, ale já se nebudu nikde schovávat. Po tolika letech, co jsem byl uvězněn v různých schránkách, jsem konečně svobodný a můžu si dělat, co chci. Bezpečná skrýš je akorát pěkný název pro další vězení a já už se nikdy nebudu nikde schovávat a nebudu nikde zavřený. To je sice moc hezké, ale k čemu ti bude svoboda a pýcha, když tě Otsutsuki lapí, zavře do nějaké nádoby a budeš navždy v jeho hrsti? Kurama je se mnou a já nedovolím, aby ho Otsutsuki získal. Proto, když dostane tebe, přijdeš o svobodu stejně a Bůh ví na jak dlouho, možná navždy. Nemohu zaručit, že se mi poté podaří tě osvobodit z jeho spáru. Ve vězení s Otsutsukim nebo ve skrýši s tebou a mými bratry výsledek je stejný. Ztratím svobodu tak jako tak. Alespoň nebudu dobrovolně. A s tímhle přístupem mi samozřejmě nemůžeš zaručit, že bys mě osvobodila. Z toho, co říkáš, chápu, že se chceš hlavně schovávat před hrozbou, možná ji přečkat. Ale Sarado, to není ta správná cesta. Kdyby tu přede mnou stál Naruto a řekl mi, že porazí Otsutsukiho, věřil bych mu. Protože Naruto by se neschoval, spojil by nejen všechny démony, ale i celý svět a hrozbě by se postavil čelem. Naruto by nás všechny ochránil, byl tvůj mentor, proč si z něho nevezmeš příklad? Zavrhni tuhle zbabělou myšlenku a buď víc jak Naruto. Naruto! Já nejsem Naruto. Kdybych byla Naruto, tak se o tebe vůbec nestarám. Kdybych byla Naruto, tak se vůbec nesnažím. Nechám tě schnít v temnotě a prázdnotě, dokud se z toho nezblázníš. Dokud nebudeš prosit o konec. Kdybych byla Naruto, tak... Shukaku, Naruto nebyl takový, jak jsme si oba mysleli. To jsem poznala na vlastní kůži. Vím, že to pro tebe bylo těžké. Pokud si to někdo dokáže představit, tak jsme to my, démoni, být někde zavřený tak dlouho, bez naděje na svobodu. Nevím přesně, co se stalo a jaký podíl na tom měl Naruto. Jistě udělal za svůj život nějaké chyby, ale to nic nemění na tom, co je v této situaci správně. A to je chránit celý svět. Kolik lidí bude trpět a umře, zatímco Otsutsuki bude hledat Kuramu a možná další moje bratry. Sarado, měla by se spojit s ostatními a ne se izolovat. Byla jsi zavřená v temnotě tak dlouho. Nezavírej se zase. Bojuj pro svobodu. Jak jsi sám řekl, pokud si to někdo dokáže představit, tak jste to vy, démoni. A proto taky jistě chápeš, že je lepší být sám, než se na někoho spoléhat. Bydlíš na poušti, široko daleko nikdo. I v izolaci může být svoboda. Prosím, rozmysli si to. Dostala si mě. Jak zábavné, jsme si tak podobní. A díky této podobnosti vím, čeho jsi schopná. Že ti v realizaci tvého potenciálu brání traumata, kterými jsi prošla. Vím, že jsi ztratila víru v tento svět. Pokud se však rozhodneš za něj bojovat, ochránit jej, věří, že tě všichni podpoří, včetně mě, máš pravdu, nejsi Naruto, jsi Sarada a snad znova najdeš svou vůli, než bude pozdě. Do té doby se ale naše cesty rozcházejí, protože já se nikdy nezahrabu do díry. Rozumím. Nechci tě opustit, ale
ale rozumím. Hodně štěstí, Sarado. I tobě, Šukaku. A kdyby přece najdeš mě v zemi za vodu na jiné vesnici.